Strana 41, cvičení 3. Přečteme si zadání. V továrně vyrobili 95 kusů výrobků. Výrobky zabalili po šesti kusech do malých žlutých krabic. Malé žluté krabice pak naskládali do modrých přepravních krabic. V každé přepravní krabici bylo deset kusů žlutých krabic. Přepravní krabice pak naskládali na palety po pěti kusech. No tak tomuhle tomu já si udělám nějaký krátký zápis, abych se v tom vyznal. Takže... Vyráběli výrobky, výrobky. Výrobky. A těch bylo 905 kusů. Tady se objevily žluté krabice. Takže žluté k jako krabice. A tam to bylo po šesti kusech. A teďka ty žluté dávali do modrých, přepravních, takže modré krabice. Jo, tady jsou jenom přepravní, to nevadí. Po, ale pozor, ne po šesti kusech výrobků, ale po deseti žlutých krabicích. No a ještě potom byla Přepravní krabice pak skládaly na palety, takže paleta. A tam bylo po po, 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 pěti ale těch přepravních krabicích, čili ty modré krabice. Tak, no, trošku se v tom vyznám. Takže to potrhnu. Výborně a teďka jdeme na ty jednotlivé úkoly. To bude asi počítat kolik čeho do čeho. Za A. Kolik výrobků zůstalo nezabaleno. Takže to je, to je vlastně tohleto. Já musím 905, 905 vydělit 6. Jo, všechny výrobky zabalím do žluté krabice po 6. Tak, zaškrtávám 9, je větší než 6, takže dělím 9 děleno 6 rovná se 1, 1 krát 6 rovná se 6 a kolik chybí do 9, 3, 0 se píšu, 30 děleno 6 to se rovná 5, 5 krát 6, 30, 0, a 0 do 30 a teďka 5, tady už nemá místo, tak si jedeme kousek dál. 5 děleno 6 rovná se 0, 0 krát 6 rovná se 0 a do 5 chybí těch 5. Takže, jak byla ta otázka první? Kolik zůstalo nezabaleno? Tak to je vlastně ten zbytek 5. No, ještě jeden výrobek a už by to vyšlo. Tak se podíváme, jak to bylo. Jo, výborně. Takže to máme, to. Ačko, a teďka Bčko. Kolik, kolik bylo malých žlutých krabic? No. Tak malých žlutých krabic na to nepotřebuju vlastně žádný příklad, protože zbylo malých žlutých krabic bylo 150. Takže to jsem vlastně už zjistil tím předešlým příkladem. Ano. Tak. A teďka Cčko. Kolik bylo modrých přepravních krabic? No. Jak to tady bylo? Modré to se balilo po deseti žlutých. Takže tady jsou ty žluté a balíme je po deseti. Tak tohle to je v hlavě, protože když dělím deseti, ubírám jednu nulu, takže to je patnáct. Takže těch modrých krabic je patnáct. Je to tak? Jo. A teďka ještě ta paleta. Na kolika paletách bylo? A to se musím podívat. Čili na paletě po pěti modrých. Takže paleta, takže 15 a po pěti, tak to je jednoduché, to se rovná 3. No, takže ještě se podíváme. Výborně. Tak takováhle slovní úloha, ta se mně opravdu líbila to se musel hodně uvažovat, jak to, jak to jde za sebou a co se do čeho balí. No a hodně mě pomohl tenhle ten zápis, protože potom se, tom jsem si udělal pořádek, jak to vlastně v té slovní úloze bylo. Pěkná slovní úloha, doufám, že ji dokážete potom někdy ve škole vypočítat úplně sami.